Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a nebo i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Tentokrát se vrátím. K hnutí Stan a všechny ty věci, které proběhly minulý týden, určitě se vyjádřím k některým nápadům mého kolegy Ondřeje Prokopa. Ukážu vám, co všechno se může dít s pozměňovacím návrhem zastavování marných bagatelních exekucí. Nastíním něco kolem milostivého léta z pohledu všeobecné zdravotní pojišťovny a pokud jde o politickou korektnost, tak tam se můžete těšit na Tour de France. Takže jdeme do toho. Minulý týden jsem byl na dovolené, takže já tuhle tu rubriku vezmu tak jako telegraficky, že okomentuju to, co jsem zaznamenal, to, co se dělo. Bude se to týkat, jak jsem řekl, hnutí stán, ale samozřejmě budu komentovat i svého kolegu Ondřeje Prokopa. Než se do toho pustím, tak vám musím oznámit, že i já jsem se dočkal na Twitteru falešného profilu, který mě napodobuje. Tady to vidíte, Patrik Macher. Já bych to sem normálně nedával, protože nebudu dělat reklamu těm falešným profilům. Mě ten princip jako vadí, někdo se schovává, že se vůbec schovává někdo za někoho jiného, to, to samo o sobě mě vadí. Že je anonymní ten profil, že pak se tam může dovolit jako cokoliv. To, že se ještě za někoho jiného vydává, tak to je dvojnásobek. Ale, takže bych to je normálně jako nedával. Mě tam ale zaujal ten popis, jo, který tam vidíte. Měřím zhruba 2,50 m. Takže to je zase narážka na dvojí metr. A jsem rád, že dvojí metr získává na oblibě. Tak, tak, uvidíme, jak na oblibě získá tenhle ten falešný profil. Zatím ho sledují, jak vidím, čtyři lidé. Tak a teďka pojďme k těm událostem. První, Stan a jeho název. Skupina starostů chce, aby Stan změnil svůj název, aby tam nebylo to slovo starostové. Protože ono je to jako zavádějící, souhlasím s tím, protože starostové nezávislí pak vypadá, že jsou to vlastně starostové, združení starostů, to jakoby působí. Nebudu tady dělat reklamu hnutí, ano, abyste neřekli. Ale když se zamyslím a podívám se třeba do ODS, tak si troufám říct, že tam je více starostů než v hnutí Stan. Takže oni tam mají více starostů a přesto to v názvu nemají. Mají Občanská demokratická strana. Takže ono do určité míry to zavádějící je. Tady druhý článek Stan odmítá změnit ten svůj název, takže dál zůstane ten název starostové. A nezávislý. Já, když jsem to lehce komentoval z té dovolené, tak samozřejmě jsem nenarazil na dvojí metr, ale tentokrát jsem narazil na takový typický votebautizmus, protože místo bychom se bavili teda o tom, jestli to zavádějící je nebo není, nebo kolik jednotlivé subjekty mají starostu, to by třeba mohla být zajímavá debata. Tak místo toho se mi to vrátilo tak, že hnutí Ano zase má v názvu Ano a že to zase zavádějící, protože někdo chce na něco říct ano, nějaké souhlasné souhlasné stanovisko a bojí se to, aby, ne, aby se to nespletlo s hnutím ano. No, takže je, i, i do tohohle z toho, i do této věci, která se typicky týká jenom stanu, eh, tak se dá eh, zabudovat ano. Mimochodem, tak to bych já v tom případě stan zase mohl protestovat, že když pojedu někam na letní dovolenou pod stan, tak tam taky je ten stan, jo. takže to prostě jo, ale to už, to už bychom rozváděli. Druhá věc, která proběhla minulý týden, je vtip o Rómech poděbradského starosty Jaroslava Červinky, který zažil nějakou situaci před několika lety. Já jsem viděl ten záznam a on potom se tu, tu, situaci celou vlastně obnovil a rekapituloval na jednání zastupitelstva Poděbrat. Bylo to takové, já teda tady se vymezuju vůči politické hyperkorektnosti. Tohle to bylo skutečně jako začáru. Tohle to, právě tohle to nebyla ta politická hyperkorektnost. To už mě přišlo, to už bylo takové jako hulváctví, generalizace, takový ten princip, princip kolektivní, viny. A také to vzbudilo patřičnou reakci. Mimochodem, hrozně zajímavé sledovat, jak odlišnou na Twitteru byla většina nesouhlasných stanovisek. Zatímco na Facebooku jsem zaznamenal, aspoň já, třeba se mýlim, spíše souhlasné nebo neutrální. No, jak se to vyvíjelo? Vyvíjelo se to tak, že nejdřív stan stanů vlastně stačilo, že se pan starosta omluvil a že zbytek, zbytek vlastně zvládnou voliči, jestli mu dají důvěru nebo ne. Pak se to posunulo do pozice, že předseda Rakušan řekl, že buď odstoupí pan starosta, protože on kandiduje teďka v těch komunálních podzimních volbách, anebo že ho odvolá. Pak tedy to vlastně vyústilo v to, že starosta poděbrat odešel ze stanu a s ním vlastně celá kandidátka a oni budou v Poděbradech pravděpodobně kandidovat za někoho jiného. Zmatí lidé tam zůstávají, nebudou kandidovat pod lavičkou stanu. Tak, tak to byla taková událost. No a teďka pojďme do vlastních řad. Zaznamenal jsem a je fér tady to okomentovat takovou docela ráznou reakci. Na mého kolegu Ondřeje Prokopa, který v souvislosti s dopravní situací v Praze a parkováním dal takovou, vydal tweet nebo příspěvek na sociální sítě, že Praha musí patřit Pražanům. Je to taková nějaká marketingová zkratka. Bohužel se to rozjelo přes článek na novinkách, který to podle mě posunul někam, kam to Ondřej. Prokop ani je, jsem o tom přesvědčený, kam to nechtěl směřovat. Možná to řekl nešikovně, možná, že ta zkratka a to nevysvětlení té věci mohla vyvolat tu, tu, tu interpretaci. Ale titulek, Pražský kandidát, ano, vyvolává nenávist vůči středu Čechům. Hnal by snad i Babiše do průhonic. Ne, to, to opravdu takhle to není. To není o vyvolávání nenávisti. To je prostě o popisu té situace, která v Praze je. Že někde jsou parkovací zóny a tam vlastně jsou ti místní chráněni. To začalo, že jo, Praha 1, 2, 3, 7, 6, 8 a podobně. A někde ty parkovací zóny nejsou. No a tam, kde ty parkovací zóny nejsou, tak tam pak jezdí ti mimo Praští a parkují tam. Takže ten člověk tam z Prahy který nemá parkovací zónu, tak je vlastně trestán dvakrát. Když by jel za někým, třeba do centra, kde je parkovací zóna, tak tam v zásadě parkovat nemůže nebo těžko. A naopak před svým vlastním domem zase těžko zaparkuje, protože všichni mimo praští budou parkovat logicky tam, kde nejsou ty, nejsou ty zóny. To znamená, že potřeba se na to dívat takhle. Není to, Není to nic proti středu Čechům, to, a ani se to nedá pozorovat přes nějaké přes SPZ. -ka. To, prostě, to, to, je samozřejmě hloupost, protože dneska podle SPZ nepoznáte, jestli ten člověk je z Prahy nebo ze středních Čech. Jo. To jako na to si nehrajme. My jsme už v minulém volebním období přišli s tím, a nebyli jsme jediná politická strana, aby Praha byla kromě historického jádra jedno nebo jedna parkovací zóna. No a pro všechny stejná, aby ten nebyl Pražan první a druhé kategorie. Takže, takže by ten Pražance mohl v autě, a ten, kdo má auto, tak to není nepřítel přece, tak by se mohl pohybovat volně po Praze. Neměl by jistotu, že zaparkuje v té cílové destinace, ale měl by jistotu, že tam nedostane pokutu. To mně přijde jako zásadní informace. Takže Pražané by, byly, by měli jednu parkovací zónu, a Díky tomu vlastně, díky tomu by se e, vybraly prostředky, že, jako placená parkovací zóna, byť jako zvýhodněná, tak jak to známe, e, vybrali, by se, e, vybrali, by se, finanční prostředky, aby se stavěly zejména P plus R, parkoviště na krajích, plus další parkovací místa, plus to, že ty mimopraští mimo by třeba přes den v kdy se tady různě že jo, pohybujeme autem po Praze, tak by měly určité ulice, určité zóny, kde by, ale už samozřejmě za, za peníze, za parkovné, by mohli parkovat. Takov, takhle si já to dovedu dovedu představit. Takže to není proti někomu, když pojedu do, do nějakého jiného města, předpokládám, třeba do těch Poděbrat, když jsme se tady bavili o starostově Poděbrat, tak ti poděbračtí tam mají určitě třeba nějakou zónu, kde můžou parkovat, a když tam přijedu já, tak se zaparkuju třeba na náměstí a už tam platím tu hodinovou sazbu. E, jo, já bych byl nerad, aby jsme se tady, aby jsme šli jeden proti druhému. Mimochodem, je možná k zamišlení, jestli v určitých momentech třeba tu Prahu a střední Čechy nějakým způsobem nepropojit, protože ono samozřejmě logicky je to jeden celek jeden celek, kde tady je milion 300 tisíc obyvatel, tady je řekněme milion dvěstě, milion třista, ono se to různě propojuje, ti lidé jezdí do Prahy pracovat, ale bydlí za Prahou, nebo opačně bydlí v Praze a jezdí, jezdí ven. Někteří mají trvalé bydliště v Praze, ale bydlí mimo Prahu, někteří naopak mají trvalé bydliště mimo Prahu ale většinu roku tráví v Praze, takže ono se to různě se to míchá. Když se podíváte, tak centrum střední Čech je taky Praha. Mimochodem, centrum středočeský kraj má sídlo v Praze. Kousek od, od magistratu na druhé straně Vltavy. To znamená, asi těžko bychom někoho z Benešova nutili, aby jezdil na, na kraj, na, na, krajský úřad třeba do Berouna, takže byste nemuseli přes Prahu. To znamená, že ono si to možná, a třeba možná si to vyvolává tu snahu o to, a je to takové nové téma, jakým způsobem tu Prahu a střední Čechy třeba ještě více logicky propojit, tak aby to bylo ve prospěch ve prospěch lidí. Ale v tomhle tom případě opravdu šlo o, o to parkování na, na sídlišti, tam, kde nejsou žádné zóny a ten ten Pražan ze sídliše, který, která nemá žádnou zónu, tak je vlastně trestán dvakrát. Ale říká, možná to Ondřej Prokop řekl nešikovně, pak to i nešikovně třeba dovysvětlil a výsledek, výsledek jste viděli. Tak, poslední věc, ještě do zimetr. Dozimetr kauza, podívám se na to z toho mediálního hlediska. Teď se tady hodně hovořilo, byly rozhovory s Markem Volnerem, s e, redaktorkou Dobijášovou, o tom, jestli se něco natočila, nějaká reportáž nenatočila, nevím, do vnitřností nevidím, já jsem sám ten anonym čtyřstránkový dostal, v příštím díle vám ho e, ukážu, o čem se tam psalo, o nadstandardních vztazích mezi dopravním podnikem a českou televizí, o tom, že to nebyla vlastně první věc, ale že už předtím byly nějaké reportáže, které točil redaktor Fiala, redaktorka Sternadová a tak dále. Říkám, tam do vnitřností se asi my lidé zvenku normální smrtelníci nedostaneme. Ale co, co jsem já tedy si udělal takový domácí úkol? Já jsem přes ty čísla, tak jsem si vzal takovou statistiku. Takže jsem si najel, kolik se natočilo reportáží v reportérech ČT v tom minulém volebním období, kdy byla primátorka Andriana Krnáčová, 2014, 2018, a to bylo pět reportáží. Ve směstu byly reportáže, jsem si nevěděl poznámky, Kyperská spojka, Milionové dědictví, Rytik, tajnosti kolemetra D, stíny, oleo, dokonce propojení s AB, biopaliva, Rytik, Janeček a tak dále. Pět. Od roku 2018 do roku 2022 se natočilo šest reportáží a teď, teď rozbor. Dvě se dál týkaly toho minulého volebního období, takže zase jízdenková kauza dvakrát. Takže to už jsme sedm, sedm reportáží, které se týkaly této věci. Dvakrát šlo o kauzu Open Card, takže to jde jakoby mimo to. No a poslední dvě kauzy je Míša a Slepičák dozimetr, a Ježíšek od Krejčíře Rédl. To už jsou ty nové věci. To znamená, že to jsou už reportáře, které reagují na tu kauzu. Kdybych tedy vzal to, co jsem vám teďka tady řekl, tak poměrově, a to je fakt jako zajímavá věc, a je to statistika. Eh, reportáže, které se týkaly, byly natočené buď v minulém období, nebo se týkaly toho minulého období, tak jich bylo sedm. Teďka tam nepočítám kauzu Open Card, to by bylo devět. Reportáže, které se týkaly tohoto současného období, kde my jsme tady kritizovali JRBU za 14 miliard, půl miliardově nákupy, klimatizace, do tramvají, různé věci, mimochodem i ty, které teďka jsou součástí šetření, jsme probírali na zastupitelstvu, tak bylo natočeno nula. Žádná reportáž. Ty dvě, které jsem tady zmínil, byly natočeny až poté, co ten dozimetr se rozjel. To znamená, takový je poměr, a teď je vlastně na všech, aby si. O tom udělali obrázek sami. A my se jdeme pustit do milostivého léta. A jak jsem slíbil, pravidelně se budu vracet k Institutu milostivého léta. Tentokrát se na to zaměřím z pohledu VZP, Všeobecné zdravotní pojišťovny. Takže pár čísel, abychom věděli, o co se jedná a kolika lidí se to dotklo a může dotknout. Milostivé léto 1. Počet vydaných usnesení na ukončení exekucí 15 000. To mně přijde docela slušné číslo. Uhrazené pojistné, to má to, co ti lidé uhradili, to je ta jistina, 216 milionů a odpuštění penále, to má to, co ušetřili, 731 milionů korun. To jsou, to jsou fakta. Tak a teďka já jsem poprosil VZP, aby mi dala data, k tomu, jak by to mohlo vypadat u milostivého léta dvě. A já bych chtěl opravdu vás všechny poprosit, kteří máte dluh u VZP nebo u jiných zdravotních pojištění, abyste se na to podívali, protože vy přesně spadáte pod milostivé léto. Takže milostivé léto dvě, které začne běžet 1. září letošního roku a bude do konce listopadu. Tak počet dlužníků, kteří teoreticky by spadali pod milostivé To je 189 tisíc. To má bezmála 199 000, 190 tisíc lidí. Dotýká se to 190 tisíc lidí. Dlužné pojistné je 11,15 miliard korun, takže zaplatí se řekněme 11 miliard a ušetří se na dlužném penále 13,83 miliard. To má bezmála 14 miliard korun ten dlužník ušetří. Takže prosím vás, Skutečně podívejte se na to, jestli dlužíte nějaké veřejnoprávní instituci, kam třeba spadá právě spadají zdravotní pojišťovny, včetně VZP a můžete se účastnit milostivého léta až od 1. září. Někteří jsou tak aktivní, že už to začínají uhrazovat teď, hradí ty, ty, ty svoje dluhy, napíšou tam, že to je pod milostivé léto, že to tam spadá ale to je teďka na to je brzo. Jo, to opravdu to vymezení je skutečně striktní od 1. 9. do 30. listopadu. Tak, to je milostivé leto, takže to je pozitivní informace. Druhá už tak pozitivní není. Ukončování marných bagatelních exekucí je jeden z mých pozměňovacích návrhů. To znamená, ty exekuce, které byly tři roky marně vymáhány, kde ta jistina je nižší než 1500 korun, tak budou automaticky ukončovány. Na rozdíl od milostivého léta, kde člověk se musí nějakou aktivitu, nějakou aktivitu vyvíjet, tak tady je to automatismus. Nejdřív je to tak, že ten exekutor pošle věřiteli vlastně dopis, jestli chce pokračovat v této marné exekuci, kde se nic nevymohlo. A pokud ano, tak zaplatí 500 korun zálohu. Pokud ne, tak se ta exekuce automaticky ukončí. Co se potom děje? Dlužníkovi se ukončí marná bagatelní exekuce za títěrnou částku, mimochodem, dluží tisíc korun, ale vymáhá se po něm 20 tisíc. Hodně jsou to černé jízdy třeba. Takže dlužníkovi se ukončí exekuce, věřitel dostane 30 té jistiny v podobě daňové slevy, to znamená z 15 000 je to 450 korun, a exekutor dostane odměnu 1000 korun 50, což je 30 jeho hotových nákladů plus DPH 1000 korun 50. Tak a co se teďka stalo, proč o tom mluvím? Tady vidíte tweet Daniela Hůleho z Člověka v tísni, který už teda používá velmi razantní slova. Tady vidíte, která svině tu zase obchází zákon. Fakt ho to naštvalo. O co jde? No jde o to, že tady Exekutor Podkonický, představte si, v tom mezidobí, kdy pošlete dopis tomu věřiteli, jestli v tom chce pokračovat, v té marné exekuci, tak si tam nějakým způsobem pošle korunu a tím pádem to není marná exekuce, protože byla na jistině, když to takhle vidíte, zvětšíte, teď to tady jde přes země, tak to vidíte v tom červeném kolečku, vidíte, uhrazená jedna koruna. Jinými slovy, není to marné, protože byla uhrazená koruna. Takže, vážení přátelé, tohle je úplně neuvěřitelný, to je nehorázné obcházení zákona. Nevím, jak už ten pozměvací návrh bych měl napsat. Bylo to tehdy psáno ve spolupráci s ministerstvem spravedlnosti. Exekutorská komora k tomu dávala poznámky. Eh, Tohle je jednoznačné za mě, tedy obcházení zákona, ale tím, že tam on uhradí jenom korunu, tak to není jenom obcházení zákona, to je doslova jako výsměch. To je jako, že si z toho dělá srandu. Já jsem to přeposlal exekutorské komoře ministerstvu spravedlnosti. Pan náměstek už mi i přes tweet odpověděl, že to budou řešit. Pokud se s tím nepohne, já oslovím ministra spravedlnosti Pavla Blaška, protože pak už je cesta jenom jediná a to je zestátnit exekutory. A to prostě za mě nechť oni si udělají pořádek ve svých vlastních řadách. Protože takovýhle exekutor potom dělá špatnou reputaci všem. A on to potom zkazí všem, ale tohle to je úplně neuvěřitelný. Takže místo, abyste zastavovali tyhle marné exekuce, pomůže se všem. Dlužníkům, věřitelům a prostředky, jak jsem řekl, ty peníze, které ze státního rozpočtu dostanou i ty exekutoři. Ne, tady se prostě uhradí koruna a jede se dál. Takže tohle to se musí a bude řešit a já po tomhle tom půjdu a budu vás tady o tom informovat. No a přes léto, kdy se tady debatovalo o výroku Marka Ebena, který směřoval k politické hyperkorektnosti, tak tato politická hyperkorektnost je naplňována bez zbytku. Tady okurka vůbec není. Tady se pokračuje a jede dál celoročně. První příklad. Tour de France bez inkluze. V závodě nestartuje žádný cyklista tmavé pleti. Čím to je? A teď se tady dělá takový rozbor. Píše článek, že před 38 lety eh, nějaký Nelson Wales získal na olympiádě v Los Angeles stříbrnou medaili v dráhovém sprintu jako první černoský cyklista v historii. Teď je střih, rok 2022 a profesionální cyklistika dál zůstává jedním z nejbělejších sportů. Na letošní tour nestartuje ani jeden závodník tmavé pleti. No a? No a? Tak může, nebo on... Takhle, tohle co to by platilo, tenhle článek, a tyhle snahy by byly regulérní a v, a v pořádku v momentě, kdyby někdo přišel, byl takhle talentovaný, stejně talentovaný a oni by ho tam nepustili. Nedali by mu možnost, aby závodil. Tak tomu rozumím. To by byl rasismus ze vším všude, tak jak to známe z filmů amerických. Ale to přece tady nikdo nebrání. Nikdo nebrání, aby, aby kdokoliv, kdo, kdo, umí jezdit na kole, tak aby se zúčastnil z těch závodů. Já tomuhle z tomu nerozumím, tak budeme takhle zkoumat. Někde jsem viděl, že, že v NBA je jenom tuším, mě nechytíte za slovo, jde o ten princip, o ten poměr 18% běložských hráčů a zbytek jsou černoši v NBA. Tak budeme tam zase přidávat, aby tam bylo víc jako bělochů hrálo, basketbal, ne, ne, nevím. Tyhle ty snahy, já, já jim nerozumím. A mám pocit, že to pak otočí proti, proti těm, kteří tady něco možná chtějí změnit. Dostávám se k druhé věci, a ta je ještě šílenější. VHO, Světová zdravotnická organizace, představte si, připravila nějakou příručku, kde vlastně říká, že už nejsou jenom dvě pohlaví. Modernizuje svoji příručku pro gender mainstreaming z roku 2011. Asi je zastaralá. To znamená, pokyny, které používají zdravotníci po celém světě, se aktualizují na základě nových vědeckých poznatků a koncepčního pokroku. Nových vědeckých poznatků, takže tady je to dokonce postavené na, na vědeckém poznatku. V oblasti genderu, zdraví a rozvoje. V tom dokumentu se píše, že pohlaví už se neomezuje pouze na muže a ženu. Tak, Vtipné teda na tom je, nebo vtipné, smutné je, že někteří odborníci, a odborníci by se k tomu měli vyjadřovat, tohle to rozhodnutí zásadně, zásadně kritizují. Za mě, za mě tohle je opravdu jako neskutečný, když my se budeme vydávat tímhle tím směrem. A tím se dostávám k jádru pudla tematiky politické hyperkroknosti, kde já jsem Zdovolené měl duel s Petrem Honzejkem z hospodářských novin právě na to téma. A tam jsme se dostali i k tomu, že třeba mě vadí, když někdo si dělá srandu z mojí výšky a, a tak dále. A já do zblbnutí vysvětluju, a nevím, jestli to je nepochopení, nebo to, někdo to nechce chápat, nebo na to intelektuálně nedorostl, nebo to dělají záměrně ti lidé, že nechápou rozdíl. Něco úplně jiného je, když si děláte srandu z konkrétního člověka ve vztahu k jeho výšce, tloušce, že má brýle, barvě pleti, k sexuální orientaci. To přece tady nikdo nemůže hájit. Protože urážíte konkrétního člověka. Jenom proto, že má třeba jiný názor. V mém případě to často, že mám jiný názor. Kdyby byl na té správné straně, no tak to by si nikdo nedovolil. Kdo by si to dovolil, tak by se se zlou a srovnávat to právě s těmito aktivitami, které nejsou zaměřeny na ochranu konkrétních lidí, ale nějaké jakoby skupiny, že tam pár aktivistů mluví jakoby za nějakou skupinu. Málo Černochů jezdí tu de France. No, ale jak to chcete ovlivnit? Tím, že takhle o tom sebe mluvit? Nebo že nejsou jenom dvě pohlaví? A tak dále. Těch případů je celá řada. To, to jedno je o slušnost, a korektnost v tom, slovo, v tom pojetí slova slušnost. To druhé je politická hyperkorektnost. To, to poškozuje podle mě celou tu věc. To jsou úplně odlišné věci. A to, že vlastně já hájím obojí, že se vymezuju vůči politické hyperkorektnosti, ale samozřejmě, že mě vadí, já si z toho nic nedělám, ale samozřejmě se to člověka občas dotkne. Ty, ty narážky, ty strany, zejména když je to vulgární, a zejména, když je to v momentě, kdy já se bavím úplně o jiném tématu a ten člověk neví, jak už argumentovat, tak tam začne narážet na moji výšku. To je přece úplně ek extrémní rozdíl, který každý musí e, musí vidět. Takže já i nadále, i přesto všechno, se budu dál věnovat e, zdůrazňování a popisování této politické hyperkorektnosti. A v podrubrice Dvojí metr se Teď s vámi podělím o dvojí metry, jak jsem je postupně sbíral. Dneska to bude taková ochutnávka, a zbytek, celou řadu těch situací, mám připravena příští 30. jubilejní díl. Tentokrát to bude dvojí metr a fake news a dvojí metr a policie. Tak začnu u fake news. Fake news a pravda. Takové téma, které se nám neustále vrací. Ať už se jedná o COVID, Ukrajinu, o v zásadě téměř jakékoliv téma. Tak, a teďka ten dvojí metr. Když fake news se těch špatných, kteří jsou na té špatné straně, ukáže postupně jako pravda, protože původně to byl fake news, a teď se ukazuje, že to je pravda, tak se v tom ten mainstream média na té opinomixy, tak už se v tom moc jako nebabrají. Nikdo se v tom moc nešťourá. Připomenu tady situace zejména třeba Trump a jeho napojení na Rusko. Najednou to tolik prostoru, všimněte si, tolik prostoru, kolik tenkrát se tomu věnovalo, tak teďka ho nenajdete ani vomilem. Jsou to, jsou to právě ty situace, kdy třeba Trump varoval před tím, že se budou schazovat i jiné sochy, třeba zakladatelů Spojených států, Jeffersona, Washingtona a podobně. To se také naplnilo. A taky už se k tomu nikdo nevrací. Je to, je to i ta situace, kterou já jsem tady zmiňoval v jednom z předchozích dílů Rittenhouse, o tom, že na začátku se jasně říkalo, že to je vražda, a teď ho soud osvobodil a už se zase v tom nikdo moc nebabrá. Jinými slovy, původně fake news, pak pravda, říkají to ti neoblíbení, dobře, nebudu říkat na špatný straně, ti neoblíbení, už se v tom nikdo moc nevrtá, nikdo se v tom nevrací. Když naopak by fake news říkali ti správní, ale ti správní přece fake news neříkají, takže tuhle tu kategorii úplně opustím. A dostaneme se na druhou, na druhou situaci. Druhá situace je, když se naopak pravda, která se prezentuje jako pravda, promění v fake news. Tak v momentě, v momentě jo, někdo něco prezentuje jako, že to je pravda a nakonec se ukáže, že to je dezinformace. Tak, když je to zase u těch nepopulárních, tak tam to naopak získá přesně tu mediální pozornost a je to, je to přesně ten bod, kde se říká, to je ten důkaz toho, proč by se mělo začít kontrolovat cenzurovat se neříká, ale prostě vlastně všechny ty mechanismy spuštění, kontrolovat to, co se kde napíše, verifikovat, ověřovat ty informace a přesně se tyhle ty věci zdůrazní. To znamená, to, co se prezentuje jako pravda, a pak se to promění v tu dezinformaci nebo, nebo fake news. A, a, je to právě ten důvod pro velk, velké zpřístění a utažení toho šroubu. A teď pozor, ten dvojí metr, když se ovšem ukáže, že původně to, co se prezentovalo jako pravda, nějaká informace, a pak se to ukáže jako dezinformace nebo jako fake news, ale říkají to ti správní, teď jsme v tom dvoji metru, tak přece, já jsem vám to i říkal, tak se to pojmenuje jinak. Tak už se s tím nepracuje, jako že to je důkaz šíření dezinformace a toho, že je potřeba to hlídat, že je potřeba na to dohlížet. Že lež není názor, jo, to máme to v tom veřejném prostoru, furt. Ne. Přece já jsem vám to i tady říkal. Najednou se začíná pracovat s termíny, že to je pravda, která se vyvinula. Připomenu třeba COVID, očkování. Jo, Byla to pravda, ale postupně se to vyvíjí někam jinam. Eh, druhá situace je, že to není dezinformace, když někdo začne něco říkat, typicky třeba teďka o Ukrajině, a je to ten na té správné straně, ale je to informace bez důkazů. Takže to je ta druhá kategorie. Tady vidíte, že záleží nejenom na tom, jestli říkáte pravdu nebo lež, ale na jaké straně stojíte. Zcela jednoznačně. Zcela jednoznačně. Druhou věc, kterou jsem tady slíbil dneska, dvojí metr a policie. Tak, když se vyšetřoval třeba čapí hnízdo, tak se říkalo, že policie se vede dobře, jenom státní zastupitelství, respektive jeden státní zastupitel to zdržuje. Takže sice se říká, pojďme ob obecně, aby politici nekomentovali orgány činné ne v trestním řízení, tam ale spadá policie i státní zastupitelství, ale tak se to komentuje. Že to už samo o sobě je dvojí metr. Policii komentují pozitivně a státní zastupitelství komentují negativně. Jo. Takže když byl, když byl Andrej Babiš obviněn, tak ta policie pracovala dobře. Naproti tomu vyšetřování otravy Bečvy si policie údajně dobře nevedla. Protože neobvinila tu správnou firmu. Jak to chtěla vidět opozice, nebo někteří politici z opozice a někteří novináři. Takže to bylo potřeba proskoumat. Já si pamatuju pana e, bývalého ministra Gazdíka, který dokonce mluvil o zločinném spolčení. Jakoby, že, že v tom jede snad i ta policie. Takže když ta policie je dvojí metr, když ona rozhodne tak, jak si někdo představuje, tak to dělá dobře. A když rozhodne nějak jinak, tak klidně je bude kritizovat byť u toho prvního případu, jakoukoliv kritiku, tvrdě, tvrdě odsoudili, že kritika ze strany politiky, politiků vůči policii, že by, to, že by to být nemělo že to ovlivňování policie. A těch případů je tady víc. Aktuálně nedávno zastavení stíhání v té druhé větvi a to jsou ty reklamy na tom čapím hnízdě. A zase jsem četl komentáře vůči policii. Pojďme se tedy domluvit a nebude dvojí metr. Buď se rozhodnutí policie a státního zastupitelství budou komentovat vždycky nebo nikdy. Jo, ale není možné jako selektivně, že když to jako vychází tak, jak já chci, a jsem na té správné straně, tak a vychází to dobře, tak to komentuju a vymezuju se velmi, velmi agresivně vůči jakékoliv kritice policie, že policie přece nezávislá, nemůže být kritizována, ale když se to nevyvíjí tak, jak já chci, tak tu policii klidně můžu pořádně semlít. Jo, to je to prostě, to je úplně, tohle je úplně očividný a takhle by to, takhle by to fungovat nemělo. Tak a příště budu mít vyzobané pro vás věci, které se týkají dvojího metru, které jsem sbíral poslední, řekněme, půl roku, rok, takže se máte na co těšit. A jsme u poslední rubriky Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Tam se vám přiznám, bez ladu a skladu, byl jsem na dovolené a nechtělo se mi fakt pročítat ty sociální sítě tak důkladně a hledat tam nějaké zajímavé komentáře. Na první dobrou mě nic nezaujalo a do větší hloubky jsem nešel, takže se omlouvám. Ale za to mám pro vás opět připravené dva obrázky. Na tom prvním vidíte našeho pana premiéra Petra Fialu, který předává nebo se vítá s deštníkem, Vidíte s e, předsedkyní Evropské komise Urušul von den Leyen, e, a to bylo v Litomyšli, jestli si dobře vzpomínám. No, a u toho je takový vtipný text. Mám radost uršulo, že vám dali náš deštník proti evropské drahotě. Vidíte to tam? E, to je docela zábavné, lidé skutečně si dneska dělají e, srandu z e, kde čeho. A tady se to vysloveně nabízelo, že tato vláda nabízí ten deštník. Proti Drahotě, bohužel, na kterém se už ona sama podílí. Může se vymlouvat na co chce, ale podílí tím, že ta všechna opatření, která navrhuje, jsou buď nedostatečná nebo jsou pozdě. Tak, druhý obrázek, zase klasika, udělám si stranu sám ze sebe, vidíte, je to nekonečné, kolik těch věcí je a kolikrát já provokuju svoje hatry. A tady minule, já jsem vám to říkal, že tam, že tam byl nějaký schůdek, že to vypadalo jako z IKEA, tak tady už máte rovnou logo IKEA a máte Necher, zahradní trpaslík, vidíte, 39 korun. Zahrnuje to DPH, to, je to já bych se aspoň prodával dráž, škoda, že někdo nenapsal 390 korun za 39, mě to přijde, mě to přijde levné. No, tak zase určitě na, na příště už mám se zbírané další od vás podněty, to mi posíláte vy, posílejte i, i nadále různé vtípky, obrázky, ironie. Já si myslím, že to k tomu patří kdy jindy než v létě. No a pro tuto chvíli vám popřeju klidné letní měsíce, možná bych skoro řekl méně politiky a politiků, odpočíňte si od nás. Uh, a hlavně nezapomeňte, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černo bílé. Mějte se moc fajn.